Lidi, vítám vás u nového videa. V dnešním videu tady máte ten slíbený room tour. Jak jsem říkal, máte tady ten slíbený room tour. A vydám to přesně ve 3 hodiny, což je, podívám se, za půl hoďky. Za půl hoďky jsou 3 hodiny, takže tak. A myslím, že pustí na to. Máme tu a Jirku. Čau. Budeš to tady zase. A to takže nejprve tady máme takovou jako kdyby spálnu, rovnici jako provizorní. Takhle tady máme deky, takhle. Máme tu moji proslavenou modrou zeď, kde já takhle sedím. Tady mám tu krabici zelenou, kde tam. Krabici zelenou tady před sebou, tady sedím na polštářích a hej, ahoj, vidí. Takhle, no, takhle natáčím. Potom tady máme prostě takhle, mám knížku o suši. Mám moc rád sushi. Sushi. Mám rád sushi. Moc rád mám sushi. Ne, mám prostě nějaký bordel, jo. Tady potom nahoře je další bordel. Potom tady mám skříň na oblečení. No. Tady mám plné oblečení. Mám trenky, ponožky, plavky a něco. Tak. Potom tady mám takovou netočiště tamto. Jo. A já mám potom takovou zeď, tady tohle, na tohle se dá kreslit takhle laserem v noci, vždycky to takhle a takhle. Takhle potom nakreslíš obrázky a ono, když rozsvítíš tohle pitomé světlo, tak se ti to udělá švožat, totiž smaže, jo. Takže potom se tady podíváme. Jo, tak tady máme takovýhle pitom! Čilovací místo. Jo, no, tady vždycky čilu. Co takhle třeba udělám na televizi, jo. Čil. Já mám potom nějaký posávající přístroj, kde mi prdla pružina. Víte, jo, tady takhle, to má být takhle, jo. To jsme přece natáčeli, jo, no. Z tohoto videa, to ještě to asi... To nevyšlo, já to nevidí ani. Žádné z těch videí nevyšlo. Jsme dělali, jenom tak jsme se... nudili, jak jsme natáčeli videa, na nic. Tak, dále tady máme tady takovýhle gauč, na kterém spí hosti. Takhle, ono se dá takhle rozložit. Tady má i takhle větší místo. A jestli jste si lidi nevšimli, tak tady má Ondra osvětlení a ještě tam ve studiu. Tak tam má taky osvětlení a to používáš na videa, nebo? Na videa používám to bílé, to potom nakážeme. Mm-hmm. Jo, tady je naše prostě studio. Jděte, jo, tady mám hodinky, mm-hmm. Monitor, druhý monitor, mm-hmm. Notebook, sluchátka, míšku, cvíceno, potom mám klávesnici, mám tady a teda tam vzadu. A tak to velkého počítači, mikrofon. Přes to natáčím. Mobil. Tablet. Dva v jednom. Potom tu mám myšku k tomu velkému notebooku. Tady potom mám router. Router. Viděl. Tak a jinak... Co vám tu řekl? Tady mám televizi. Televizi. To půjde špatně vidět, když tam je ta... Tady mám takhle to. Televizku. Tady mám poličky. Mám... Tady nemám nic, z toho všechno mám všechno na kartě. A tady mám pouzdro na kameru. A jestli slyšíte nějaké zvuky v pozadí, tak mi se strašně omlouváme. A tady máme úplně pohodlnou židli. Tady je Jirka. Čau. To jste ještě neviděli, že? Tady mám potom tiskárnu, koš, tady mám herní konzoli, když paříme třeba s Jirkou, že? Mm-hmm. A tady mám kytaru rozlazenou. Ona nejde. Takže... My se s vámi loučíme, uvidíme se u dalšího videa a dejte like, odběr, koment, sdílejte tohle video a čus.